Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 8 a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Ještě to po vás opakuji. Doplň tabulku. Tak než se pustíme do doplňování tabulky, tak si tu tabulku pořádně prohlédneme. V prvním řádku máme N a různá čísla. To už svíte, s tím jsme se už potkali z to N budeme nahrazovat postupně těmi čísly. No a v druhém řádku je příklad s neznámou N děleno dvěma a dál N minus dvě, to je na třetím řádku. Pojďme si ukázat první sloupeček. Zde máme N16, takže jak bude vypadat příklad, kdy za N dosadíme tu šestnáctku? 16 děleno dvěma. A můžeme to zrovna vypočítat, rovná se 8. Fajn. Nyní dosadíme za n i do druhého příkladu. Takže jak ten příklad bude vypadat? 16 minus 2. A i hned vypočítáme. A vy už říkáte výsledek rovná se 14. Fajn. To byl první sloupeček. Teďka druhý sloupeček. Pozor, n se nám změnilo. Už ne 16, ale 6. Takže jak budou ty příklady teď vypadat? 6 děleno dvěma a 6 minus dvěma. Tak, a teď vypočítáme. 6 děleno dvěma rovná se. 3 a 6 minus 2 rovná se 4. Tak, a ještě jeden sloupeček. Změnilo se nám n, takže změníme. Tak, a počítáme. 18 děleno dvěma rovná se 9, děkuji, a 18 minus 2. 16. A my si to můžeme ještě stížit tím, že prostě si ty příklady tady nebudeme psát a pamětně to dosadíme. Takže dosaďte sem za N8 a vypočítejte. 4. A teďka za N dosaďte opět osmičku a vypočítejte. Rovná se 6. Zkontrolujeme. Tak tohle máme správně. No a ten zbytek, ten není doplněný. A kdo ho doplní? No samozřejmě, že vy. Takže si přerušte video, dořešte tabulku. No a za chvíli si to řešení ukážeme. Tak děkuji. Podíváme se na řešení. Zmenšíme, aby jsme to celé viděli pěkně. Tak první čtyři sloupečky jsme zkontrolovali už před chvílí. No a teď zkontrolujeme řádek n děleno dvěma, takže budeme postupně dosazovat za n. 20. 20 děleno dvěma rovná se 10. 10 děleno dvěma rovná se 5. 12 děleno dvěma rovná se 6, 2 děleno dvěma rovná se 1, 14 děleno dvěma rovná se 7, 4 děleno dvěma rovná se 2, 16 děleno dvěma rovná se 8. Máte? Fajn. Druhý, kdy budeme odčítat. A jsme dělili, takže tady odčítáme. Takže zase dosazujeme a počítáme. 20 minus 2 rovná se 18, 10 minus 2 rovná se 8, 12 minus 2 rovná se 10, 2 minus 2 rovná se 0, 14 minus 2 rovná se 12, 4 minus 2 rovná se 2, 16 minus 2 rovná se 14. Máte? Bezvadný, gratulace. Takže pozor, jestli dělíme dvěma nebo odčítáme dvě. No a první cvičení je za námi.